Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama rodiny dalmatského rybáře ve válečných a poválečných letech. Tragikomický příběh člověka chorobně podezíravého vůči svým nejbližším. Nebo historický film, jenž se odehrává v předvečer 30leté války. A život jde dál? Dávajte si pozor, nebo poslední propadne peklu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.